pozri. Pozri se. Ten druhý autobus jde do Halštatu. A ještě bychom to stihli. Jedeme s nimi. A co si se zblázniš? To je hrozně daleko. No radšej půjdem 7 hodin do Halštatu, jako se nepak 3 hodiny do nudnej Budapešti. A na čo půjdeme do nějaké dědiny? Krásné dědiny. Ale vidíte, Budapešť je nádherná. Ano. Nádherné, špinavé, velkoměsto. Má historii, poeziu. Vtiahne tě na nábreží Dunaja a očarí atmosférou. Prosím tě, toto si se naučila na spaměť z turistického sprievodcu? Ty se stavím, že se nebudeš chcít vrátit domů. Vážně. Určitě, určitě. Macko, budeš v nové krajině, uvidíš nových lidí, nové zvyky. Dianka, jdeme na 4 noci k našim evropským sousedům, ne do Bangladeša. A ochutnáš nové jedlo? Nové jedlo. Vyrástol jsem na guláši a segedině. Šomlo halušky si kupuješ v cukrárni. Halásle neznášám. A budapeštianskou nátěrku máme každý pětok na večeru, takže já už nemám, čo by som nového ochutnal. Víš, co dobré, choď. Choď do Halštatu. Nech se páči. Výstup. Já si pravý langoš dám aj sama. Tak možno, že ten Halštát je asi jakože trošičku daleko. Pripúšťam. Sirový alebo s cesnakom?